Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z nové hry, která se jmenuje Fistful of Frags. Tahle hra byla původně modem pro Half-Life 2 nebo modem pro Source Engine. A po několika letech v šuplíku s mody se tahle hra osamostatnila, dalo by se tak říci. A stala se samostatnou hrou. Můžete ji hrát, aniž byste potřebovali cokoliv jiného. Takže hra teďka jaksi zažívá boom, objevuje se spousta serverů, ale proč? No, asi z toho důvodu, že to je westernová střílečka. A no, těch je po čertech málo. Pokud si pamatuju, tak naposledy jsem hrával, a to už je hodně let, Outlaw. To byla hodně stará westernová střílečka, dala se hrát v multiplayeru. A od té doby tak nějak nic. Objevily se samozřejmě hry jako, nebo spíš série Call of Juarez, která ale spíše byla singleplayerovou záležitostí, než nějakým multiplayerovým běsněním, a tahle hra Fistful of Frags právě vyplnila docela obrovskou díru na trhu. Zatím jsou k dispozici teda pouze dva módy, klasický Deathmatch a Team Deathmatch, a my si zahrajeme právě Team Deathmatch, který si myslím, že je lepší, nebo aspoň já mám raději ty týmové hry, týmové deathmatchy, protože všichni proti všem je šílený chaos a bordel. Tak, máme na výběr ze čtyř týmů: Vigilantes, Desperados, Bandidos a Rangers. Tak si dáme Bandidos. Tak. Hello everyone. Ano, a je tady dokonce i chat, který si snad brzo vypnem. I don't know, it's distracting. Tady si můžeme vypnout všechny ty, kteří by rádi jaksi nám do toho kecali. Tak, nešel jsem na pěstí, kamaráde. Tady jenom zabiju i tohohle druhýho, výborně. Tak, hoši, nechte mě chvilku na pokoji, snažím se vysvětlit, jak se tohle hraje. Když jsme se objevili, no, tak mě zabil, nevadí, můžeme si to aspoň v klidu vysvětlit. Když jsme se objevili, vyskočila na nás stále obrazovka. Co to je? Jak to funguje? No, vyberete si primární zbraň. Máte na výběr ze tady z pistole Smith & Wesson, Scofield, pak je tady Merlex, což je taková opakovací, myslím, že to je brokovnice. Pak je tady puška, karabina Smith. Dále si můžete tady kliknout na šipky a vás to přehodí na druhou stránku, kde máte Derringery, takové dvě prťavé pistolky. Každá může mít dva náboje, jsou to malorážní náboje, takže příliš škody nenadělají, ale za to můžete okamžitě střílet poměrně rychle, takže to je docela šikovná věc na blízkost. Máte sekirku, další pistoli Colt Navy 1851, pistole Vulcanic, která teda má více nábojů než tyto revolvery, ale má nižší účinnost, upilovaná brokovnice a luk. Pak máme sekundární výbavu a tady si můžeme vybrat z dynamitu, nože, anebo můžeme po někomu mrsknout tu pistoli, když nám třeba dojdou náboje, tak na zoufalku to po něm hodit, a to je taková poslední záchrana. To je jedna z těch tří věcí a pak si musíme vybrat jednu z těch tří věcí. A to jsou buď to boty, takže to nám poškození kopem patrně zlepšeno, nepřátelé jsou odstrčení dále, pak jsou tady boxery, máme boxery a gentleman, což je taková zajímavost, která vlastně vás nutí jakoby hrát podle pravidel. Nesmíte střílet do zad lidi, musíte střílet pouze tváří v tvář. A musíte brát v potaz to, že nepřítel na vás musí zautočit jako první, ne vy na něj a takhle. Samozřejmě je to ohodnoceno pak vícero body, což je zase dobré pro tabulku.
pro bodové ohodnocení. No a nakonec my si tady zvolíme dynamit a boxery. Taková docela dobrá kombinace, ne všechny nože jsou dobré, vrhací nože. A nakonec si vybíráte další mapu. Počkáme, jestli to načte. Nakonec si vybíráte, jsme tam měli buď to, že zbraně držíte obou ruč, nebo v pravé ruce, nebo v levé ruce. Zbraně můžete držet, jak chcete, si je přepínat, ale pokud si zvolíte jednu z těch možností, tak budete mít bonus k boji s tou zbraní v té určité ruce. To znamená, my si tady opět vyzbeme Bandidos a tým je plný, výborně, už je prázdný, tak pokud si zvolíme obou ruky, budeme mít bonus pro zbraně v obou rukách. To samé platí pro praváka, leváka a tak dále. Tak si zvolíme Schofield. Nemůžu si zvolit Schofield. Proč si nemůžu zvolit Schofield? Proč si nemůžu zvolit nic? Nemůžu si zvolit nic. Zdá se, že to nějaké zaseklé. Už se to... Ne, stále nic. Tak se necháme asi zabít. Necháme se zabít, protože tak to se mi ještě nestalo. Máme dynamit aspoň nějaký. To se mi teda opravdu ještě, už mám nahraných asi 10 hodin, ale tahle tenhle bug se mi teda ještě nestal. Tady hodíme dynamit, tam sice asi nikdo není, ale nevadí. Boom. Tak, další dynamit. Necháme se zabít. Ha, máme pistolku. A ubodal nás nožem. Tak snad teďka si budeme moct zvolit nějakou zbraň. Stále nemůžeme. To je zvláštní. Tak změníme server, tak chvilku vydržte. No takže restart, nebo respektive znově zvolený server nepomohl a musel jsem restartovat hru kompletně, aby to šlo tak. No vidíte to, člověk se rozhodne, že začne nahrávat video a ono se mu to takhle zabaguje, to je krásné. Takže Fistful of Frags, střílečka westernová, docela rozmanité množství zbraní, každá zbraň má dost jiné vlastnosti. Tady máte flašku s alkoholem, to je taková náhrada za lékárničku. Tady je můj kolega, vidíte, že tam je křížek na něm, takže na něj nemůžu střílet. Ta flaška s tím chlastem je výměna za lékárničku. A ono vás to jakoby vyléčí, no ne jakoby, ale vyléčí vás to. Problém ovšem je, že pak budete tak... Že pak budete tak trochu opilí. No, takže si musíte dávat bacha, abyste se příliš nevopili, protože pak rozhodně nic netrefíte. Tak, máme zde teďka dvě pistole najednou, tady z tohohle Joudy padla druhá, tak jsme si ji vzali. Tak. Teď se pěkně postříleli tady, je střelka, ale to je puška jenom. Nechci. Brokovnice je dobrá, zrovna třeba tady na téhle mapě, to je takový... vedle, sakra, to jsem neměl střílet, když jsem ho neměl pořádně na mužce. Na mě tady bude někde čekat, nebude, on to neslyšel totiž. Tady je. Dal jsem se, zásah zase. A výborně, tak. Možná jste si všimli, dostáváte... body za zabití nepřátel, vlevo v chatu si to píše notoričnost. Ty body se vám pak ukládají tady v tabulce, takže se hraje hlavně na body, než na fragy a na... Výborně, to jsme si ho podali ve dvou, dostal jsem bodíky za asistenci. Tak. Dobré se právě držet takhle. Týmu. Tak. Máme už docela dlouhý kill streak. Tady v salonu. V salonu je
docela pěkná přestřelka a rychle pryč ze salonu, protože nemám náboje. A konec mapy opět, výborně, tak máme štěstí při tomto videu na změny map. V čem se Fistful of Frax liší od ostatních stříleček? Tak jednak v tom systému těch zbraní máte neomezenou munice, takže s tím si opravdu nemusíte dělat starosti, že byste jakoby přicházeli o munici nebo já zabiju tady výborně a dynamit, že byste přicházeli o munici. Důležité je totiž spíš než munice nebo nedostatek munice, důležité je přebíjet včas, a tedy v době, kdy vás nikdo neruší, kdy jste někde zašití, kdy máte čas nerušeně obnovit svou munici, svou zásobu munice. Tady by měl být někdo? Tady je? Výborně. Víte, že můžete mít kombinace brokovnice upilované a kombinace pistole. To je docela fajn kombinace, protože a dynamit. A sakra, dynamit. Ne, dynamit. A chodí jenom s dynamitem. Tak, další specifickou vlastností téhle hry je tamhle dynamit, je tahle truhlička, respektive jsou tyhle truhličky, protože jich je tady několik, jsou celkem tři barvy, těch truhlí je tady víc celkově na každé mapě, ale máme truhlu modrou, červenou a zlatou. Každá truhla vám dá na výběr ze 4 zbraní, ze 4 tak jakoby speciálních prémiových zbraní. A ty zbraně jinak mít nemůžete. Chcítni. Au, sakra. Ty zbraně jinak mít nemůžete, jenom z těch truhel. Tady se nachlastáme se alkoholu. Vypadá to, že všichni chodí jenom s dynamitem. Tohle je zrovna jeden z koltů, který je pouze z truhly. Teď nevím, jestli to je ten ze zlaté truhly nebo ten z červené truhly. Vidíte, že chlast mi moc nepřidal zdraví, ale za to mě pěkně opil. Takže moje muška je trošku taková rozhozená. Stejně jako moje vidění, takové je trošku zelené. A půjdeme někam jinam, protože tam byla zrovna v tom domečku zlatá truhla a tam to zavání tím, že se tam budou srocovat davy. Ta taktika může být taky taková, že ty truhly budete kempit, hlavně tady tu zlatou, nemá cenu kempit třeba tady tu modrou. Tak, to se nám nepovedlo. Tady třeba vidíte, bliká, je aktivní a mohl bych si tam vzít něco. Ta modrá zrovna truhla, teda, jak jsem vám před chvilkou říkal, že z těch truhel dostanete věci, které jinak nedostanete, tak právě z té modré dostanete jenom věci, které dostanete i běžně ze začátku. Zásah, ale nic. To s ním jinak neudělalo. V modré truhle právě dostanete třeba tu základní pistol, co mám já, toho Schofielda. Tak, jsme mu pomohli, to jsem já, jsem s tebou, kamaráde. Dostanete to za základního Schofielda, to si vezmu s dovolením tuhle brokovnici. Ne, to není brokovnice, to je Winchesterovka. Zrovna moc nemám rád. Taková snajperka druhé třídy. Tu snajperku první třídy si můžete normálně vzít ze začátku.
A pak je tady sniperka ještě z třetí třídy a to už má krapet jinčí vlastnosti a hlavně to má dalekohled, takže klasická ostřelovačka. Takže abychom si to zopakovali, modrá truhla dává základní zbraně, ale červená už, což je jakoby druhá třída, dává lepší arzenál. Ta už dává dvouhlavňovou brokovnici, takzvaný coach gun, a dává lepší pistoli, peacemaker, Colt peacemaker, legendární Colt. Pak tam dává ještě nějaké další věci, zkusíme no zoom. No zoom nám moc nejde. Teď nám to vyšlo. Má pistola, teď nám to taky vyšlo. Vezmeme si tady pistolku, proč nemůžu vzít pistolku, tak už můžu. Už jsem se přiblížil. Zlatá truhla pak dává úplně ty nejmocnější zbraně, jako pumpovací brokovnici a ostřelovací pušku. Pak je tam úplně ten nejlepší Colt ze všech. Ten měl pumpovací brokovnici, myslím, že hodil dynamit. Tady jsou sebevrazy s dynamitama. No. Tady někdo půjde? Půjde, ale jestli se vrátí, nevím. Počkáme si na něj, když tak. Nevrácí se, tak dobrý. Tu brokovnici bych si vzal. Samozřejmě, čím víc zbraní máte, jako já teď jich mám už docela dost, dvě pušky a dvě pistole, tak tím jste pomalejší. Teď ho tam nevidím nikde. Mě dostal. Ano, varování 60% nadváha, takže docela záhodno sebou nenosit hotový arzenál. Nebudete jako Arnold Schwarzenegger v komandu, to opravdu ne. Počkáme si na něj, až vyleze. 9 z 10 případů to vyjde, ale teď samozřejmě, když natáčím, tak to nevyšlo. Nevadí. Ta střelba je tady. Ta střelba je tady hodně odlišná od stříliček, na které jste možná zvyklí. Vidíte, že není to úplně. jsme se ukopali k smrti. Není to úplně jednoduché někoho trefit, protože když se pohybujete, tak víte, jak se vám rozjede ten zaměřovač? Netrefíte nic, když chodíte. Vyloženě. Z blízkosti, nožem mě zabil do hlavy. Až z úplné blízkosti, až kdyby ho byl plný zaměřovač, tak byste byli schopni ho za plné chůze zabít, ale i tak ta šance mizivá. Každopádně. Dostal mě dozad, já myslím, že byl můj aspoň. Tak. Takže střelba ze zbraní vyžaduje jistý skill. Řekněme. No, prostě už musíte se s tím trošku zžít. S tou střelbou tady ve Fistful of Frags. A chvilku to trvá, než se výborně pořádně naučíte se zbraněmi. Už jsme si ukazovali. Zásah. Mě nakopl. Už jsme si ukazovali tedy, že na začátku při volbě zbraní si můžeme vybrat pravou, levou obouruč. Tohle můžeme přehazovat během hraní, takže si teďka můžeme přehodit na levou ruku, která je přesnější, protože se nám změní zaměřovač, vidíte. Je to daleko přesnější střelba, ale jsou tam jisté nevýhody.
zase. Výborně zásah. Jak vidíte, tak mě už ta střelba trošku jde. Dynamit ještě jednou hodíme, au. Možná zemřeš. Nezemřeš, škoda. Když se podíváme tedy na levou ruku, tak poskytuje nejlepší přesnost s jednou zbraní v levé ruce. Jako nevýhoda je zhoršení přesnosti se zbraněmi v obou rukách a manuálním natahováním kohoutku. Ano. A to se dostáváme tedy k další. Já mám rád obou ruky, protože si rád beru druhou pistoli. To se dostáváme k další věci. Jednak můžeme takhle přehazovat zbraně z levé ruky na pravou ruku. A jednak můžeme střílet klasicky, takhle jeden natáhnout, ano. Ta střelba je poměrně pomalá, tak co byste taky chtěli od obyčejného revolveru. Ale když podržíme pravé tlačítko u myši, tak máme takhle tenhle klasický westernový typ střelby. Tedy parádní. A ne vždy. Ne vždy se ale trefíte, jak vidíte, protože se zásadně zhorší přesnost. Je to tak opravdu nejvhodnější typ střelby, pokud tady máme derringery. Ne, to jsem nechtěl teda derringera. Vidíte, to je ta malinká pistolka, a tak nevadí. Je to nejvhodnější typ střelby, pokud jste hodně na blízko s nepřítelem, ale jak jste mohli vidět, i tak nemáte vyhráno. Tady nikdo není, tady byl, myslím, že ne, nebyl. To je můj. No, to jsem se netrefil hezky. Přebijeme si. Takže ta, na první pohled, tahle taková hodně jednoduchá střílečka, kterou Fistful of Frax je, protože zatím, jak jsem říkal, máme pouze dva módy k dispozici, Deathmatch a Team Deathmatch. Tak, tady si můžeme ještě kouknout na Vulkanik. A to se mi hodilo do pravé ruky, to jsem nechtěl. Tak zatím, co se zdá Fistful of Frax jako primitivní jednoduchá střílečka, tak vyžaduje poměrně solidní dávku skillu. Ze začátku toho člověk asi moc nenadělá a spíše bude frustrován svou neschopností a možná bude nadávat i na hru. Ale Později, myslím, že s nahranými hodinami se to zlepší výrazně. Tak tady běhá a má luk a zabil mě lukem, což je teda potupa. Luk je hodně těžká záležitost. Možná se můžeme podívat ještě na nějakou jinou zbraň. Můžeme se podívat třeba na... na co se podíváme? Na to Merslek. Sice na tuhle mapu se to příliš nehodí, můžeme se podívat ještě na vrhací nože. Tak. To se mi asi obmění, až zemřu. Tak vezmeme si modrou truhlu. Tady vidíte výběr ze 4 zbraní, všechny 4 jsou v základní nabídce. Teď vybereme si druhého Schofielda. Tak, tady chudák byl AFK, tak jsme si ho zabili. A rychle pryč, má dynamit a i když měl brokovnici, tak díky mé dvojité pistolnické tady schopnosti, díky mým dvěma pistolkám jsem ho byl schopný zabít. Tak, vidíte, to tady je červená truhla, to jsem nikdy nějak nevěděl, že i tady je červená truhla. Zajímavé. Tam bych si mohl vzít brokovnici. Ta je Coach Gun. Coach Gun. Vezmeme si Coach Gun. To je dvouhlavňová brokovnice, ta má stílu jako blázen. Vidíte to? To je krásný.
To je prostě... Aaaa, dynamit. To je paráda. Tak... máme vybranou Merz Gun. Tady. To, jaký počet bodů získáte, myslím, že už stačilo. To, jaký počet bodů získáte, ovlivňuje taky zbraň, kterou máte. Když budete mít úplně ty nejlepší zbraně, ty, co získáte třeba ze zlatých truhel, tak těch bodů příliš nezískáte. Pokud někoho umlátíte pěstma, tak těch bodů notoričnosti získáte docela dost. Tak a já myslím, že by to pro takové úvodní představovací videjko z Fistful of Frax stačilo. Tahle hra je rozhodně zábavná, rozhodně zajímavá a rozhodně je zdarma. Takže myslím, že není co řešit. A alespoň za vyzkoušení stojí, protože těch stříleček, těch westernových stříleček není mnoho. A těch multiplayerových westernových stříleček je ještě méně. A já tuhle hru rozhodně doporučuji, takže s tímto se s vámi rozloučím. Máte ode mě doporučení na Fistful of Frax. A já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a budu se těšit na příště. Tak čau.